Dneska se mrkneme na nejčastější mořské řasy. Asi nejznámější je řasa nori. Tu znáte, protože se používá při přípravě různých druhů suši. Sklizená řasa se rozmixuje, suší a lisuje do tenkých plátků podobně jako papír. Nastříhaná nebo rozdrobená, ale skvěle zafunguje i jako posyp různých pokrmů. Další řasou je řasa kombu. Je to velká hnědá řasa, která je základem chuti umami. Obsahuje přírodní glutamové soli, které fungují jako zvýrazňovač. Kombu je nezbytná pro přípravu vývaru daši. Plátky jsou proti řase nori tlustší a pevnější a bílého prášku, který je na řase někdy vidět, se nebojte, je to vysrážená sůl. Pak tu máme řasu wakame. Sytě zelené řasy wakame jsou skvělé do salátů, pomazánek a polévek. Možná znáte fenomenální wakame salát se sezamem, který se přidává k suši nebo rýžovým pokrmům. Hijiki je hnědá mořská řasa, která se využitím podobá řase wakame. Výborně dochutí saláty, ryby i rýžové pokrmy. A konečně je tu řasa aonori. Jemně zelená řasa je nejčastěji využívaná jako ozdoba a topping na nudlové a rýžové misky, na dochucení placek okonomiyaki a koulí takoyaki.